Máte téměř prázdnou nádrž, ale spoléháte na to, že máte dost benzínu, abyste dojeli ještě o kus dál. Pravdou je, že při chůzi k nejbližší čerpací stanici budete rádi, že někdo dostal skvělý nápad a začal vyrábět tyto užitečné plastové nádrže. Plastové kanistry na benzín se vyrábějí z granulí složených z koncentrovaného barviva a směsi odolné vůči ultrafialovému záření. Smíchají se s bílými granulemi polyetylenu s vysokou hustotou, které slouží jako základní materiál, a dále s drceným recyklovaným plastem. To vše se nasype do tohoto stroje, kde se jednotlivé složky promísí a rozstaví. V této hliníkové formě vysoké kvality, takzvaného leteckého typu, získá rozstavená hmota tvar. Výsledkem tváření vyfukováním je měkká plastová roura. Ta se ořezává a umisťuje do formy, kam ji zasune tato hlavice. Nádrž je pak uvolněna z formy a posunuje se po pásu dál. To však není jediný způsob tváření plastů. Existuje i rotační metoda. Řídký polyetylen se nalije na dno formy. Forma je opatřena krytem, který ji pevně uzavře, a poté je umístěna na ocelový držák. Držák je ramenem připojený ke dvěma současně rotujícím osám. Tímto způsobem se plastový prášek rozprostře po celé formě. Forma se umístí do pece, kde je vystavena teplotě 310 stupňů Celsia. K roztavení polyetylenového prášku je zapotřebí přibližně 15 minut a dalších 15 k přiměřenému ochlazení vzniklého výrobku, aby mohl být vyjmut z formy. Kryt formy se zvedne a plastový produkt se vyklopí. Vyrábějí se tu i další výrobky. Zde jsou tu například kryty na rotopedy. Pneumatický stroj vyřezává otvory. Po vyvrtání děr je kryt hotový. Vraťme se ale k původnímu tváření plastů vyfukováním. Nežádoucí zbytky je nutné odstranit. Tyto nadbytečné části odsekává malá pila. Stuhlý odpad odchází do drtiče, aby byl zpracován na granule, které znovu vstoupí do mísícího stroje a budou použity k výrobě dalších nádrží. Malá pneumatická vrtačka provrtává v kanistru větrací otvor. Kanistr pokračuje v cestě po pásu dál, kde na něj čekají robotická ramena. Ke kanistru se připevňují poslední části, jako je hubice. Následuje těsnící zátka opatřená gumovým těsněním zabraňujícím prosakování. A nakonec se automaticky přišroubuje i uzávěr hrdla. V závislosti na tloušťce formy se může během jedné hodiny vyrobit až 120 kanistrů. Výroba rotační metodou trvá o něco déle. Dokončené kanistry jsou nyní připravené k zabalení a expedici. A jestliže si přesto zapomenete jeden z nich koupit, alespoň nyní víte, jak vznikají.